Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1-tky, zvlášť je tu Ice King debriefing po veľkej cene Saudskej Arábie. Víta vás Števo Ajzele a Jozef Král. Ahoj. Tak čo poviete na naše novúčičké fajnové štúdio? Niektoré debriefingy pôjdu na diaľku, niektoré pôjdu takto naživo. Ještě celkom jsme z toho taky rozrušený, všakže. No, já si právě zrovna říkám, že se člověk cítí fakt jako v tom reálném studiu, tyjo, při tom přenosu Formule 1. Kdyby to neskončilo, ještě konkrétně, jak máme tu neděli, že jo, začali jsme o den dřív, končili jsme v sobotu, teď je neděle, tak mi to přijde, jak kdyby teprve teď se měl jet reálně ten závod. Vítáme všetkých Ice King pilotov s celosezónnym členstvom a mechanikov s mesačným členstvom, ktorí sú svedkami predpremiéry. Ak ju chcete zažiť aj vy, staňte sa takisto členmi nášho Ice King týmu. A mimochodom, máme tu takú malú mimo motiváciu. Na Instagrame Ice Kingu súťažíme. Toto je flaštička, nezdá sa to, ale 4 deci sa do nej zmestí. A ukážu rovno tú machulu. Je to originál autogram Charlesa Leclerca. Na Instagrame Ice Kingu súťažíme a túto flaštičku spolu s prší plášťom Ice King, pláštenkou, dostane automaticky úplne každý Ice King pilot. Okrem toho budeme žrebovať dve miestenky priamo v štúdiu Nova Sport 5, veľká cena Austrálie. A ďalšie prekvapenia, ktoré tu na vás samozrejme čakajú. A takisto aj my máme jedno prekvapenie, pretože Ice King sa rozhodol vstúpiť do neprebádaných pre nás vôd gamingu. Pozrite sa, toto je Ice King Festina Team. Virtual GP štartuje v útorok, 10. ročník. A toto je úvodný nástrek lakovania. Dáme šancu dvom mladým talentovaným pilotom. A fakt musím povedať, že sa na to už mega teším. Jo, bude to pecka, je to vlastně takový ten první krok k tomu možná i jednou profesionálnímu závodění, protože já měl tu možnost dělat i na projektu vlastně GT Academy, kde v podstatě všechno vycházelo z toho virtuálního světa a musím říct, že spousta těch účastníků vlastně toho celého projektu a konkrétně myslím si, že i Virtual GP, tak všichni jsou velmi šikovní, mají opravdu ten potenciál se posunout dál, takže ten odrazový můstek samozřejmě z pohledu těch financí je hlavně podstatně dostupnější, takže my jsme se právě rozhodli touhle cestou, která věříme, že bude fajn a bude právě otvírat nějaký ty ještě zavřený dveře, například právě pro ty potenciální talenty. No a hlavně nám napište, jak se vám líbí náš nový vůz, ten design, jestli jste s tím spokojení. A samozřejmě sledujte, samotný Virtual GP startuje to už v úterý večer startujeme. Aký okruh? Bathurst, Austrálie, bomba. Že? To bude silné. Ale poďme teraz z toho virtuálneho sveta do toho reálneho, pretože ideme rozanalyzovať veľkú cenu Saudskej Arábie, ktorá navonok by sa mohlo zdať, že opäť nebola to nejaká úžasná motoršportová zábava, veľa vecí sa deje v zákulisí, skrátená verzia. Na formulovom západe nič nové, ako by povedal Erik Maria Remark. Max Verstappen opäť suveréne, opäť dominantne, opäť s prehľadom, ak sa pozrieme na posledných 20 víťazov veľkých cien, tak 19-krát tam svieti meno a priezvisko Max Verstappen, čo začína byť už naozaj trošičku desivé, ale opäť klobučík musíme dať dole. Mimochodom, taká vtipná scénka z rozhovorov. Max Verstappen je najmladší pilot, ktorý získal 100 pódií už vo veku 26 rokov pri 188 štartoch. A že čo na to hovorí? A Verstappenová reakcia, že no to znamená, že 88-krát som chýbal na pódiu. Takže ten drive samozrejme je priam neskutočný a nekonečný. A ten apetít, ktorý tam je, nie si tak trošku prekvapený, že nezasahujú do výkonnosti tie turbulencie v zákulisí, lebo opäť sa to vyhrotilo tento víkend. Tak tam je velký štěstí a už jsme to nějaký naťukli vlastně při tom našem ostrým přenosu, že to nejsou lidi, kteří by dělali čistě tu konkrétní exekutivu, to znamená, nejsou to mechanici, nejsou to strategové, nejsou to traťoví vlastně inženýři, vyloženě ty performance inženýři a tak dál. Jsou to lidi z toho úplně nejvyššího vedení, který v podstatě
nemá v průběhu toho závodního víkendu v uvozovkách samozřejmě tolik práce. To jsou lidi, kteří vlastně obhospodařují spíš to, tu politiku, takový ten lobbying v zákoutí, vlastně v pozadí celého toho sportu. Tím pádem ten přímý dopad na tu výkonnost těch jednotlivých lidí a v potažmo toho týmu tam úplně není. Samozřejmě z dlouhodobého hlediska už to začíná být trošku jináčí otázka, ale to se zatím nedozvíme, protože to, že vás to někde teďka oslabuje, neřeší se žádný úplně důležitý věci. Svým způsobem jsou zmražený vlastně i ty všechny diskuze o vývoji těch nových pravidel a tak. Takže není úplně kritická doba, tím pádem proto se možná v rámci těch okurek vytahují takovýhle šílenosti jako na veřejnost. Pojďme si představit mapu dnešného debriefingu a začneme tradičně odlehčeným tónom. Pojďme si pozrieť nejlepší memečka víkendu. Samotná úroda vtipov bola primárne orientovaná na Kevina Magnusena a jeho neskutočnú obranu, ktorú predviedol. Hoci treba povedať veľmi kontroverznú a prejaví sa to aj v našom známkovaní, lebo neboli sme si celkom istí. Obrovský príbeh s nováčikom veľkej ceny, inak tento mix Magnusena s Okonom bol výborný, to ma fakt rozrehotalo. Občianská vojna v Red Bulle a to fandenie pri televíznych obrazovkách sledovať zozadu samotného Oliho Bermana, nečakaného nováčika, bolo podľa mňa veľmi milé a krásne to ilustro... No, toto je depresia. Pierre Gasly, Alpine, byť posledný, 21. Fuj, tak o niečom podobnom, to naozaj, to je blbé. Ale poďme teraz na jednu veľmi dôležitú vecnú otázku. My sme sa bavili po Bahrajne, že C2 pneumatika, medium, bola proste nepoužiteľná. A zrazu prešiel týždeň a na tejto trati zrazu bola tam. Bola tam najtvrdšia a najvlastne solidnejšia. Je to zajímavé, ale musíme zohlednit samozřejmě to, jak ty tratě vlastně se hodně liší. Každá vlastně, ať už v rámci typologie, to znamená, že jedna je, řeknu, relativně pomalá, konkrétně teda Bahrajn. Složitá pro ty zadní pneumatiky, kde to opotřebení je obrovský. Máte tam takový ty stop and go zatáčky, my tomu říkáme, prostě přijedete, skoro to auto zastavíte, nějak ho tam musíte narovnat, teď samozřejmě s tou tramvají to není úplně jednoduchý, otočit to a vlastně na ten výjezd. Takže ty zadní gumy se hodně protáčejí, přehřívají se a to je neštěstí. To prostě je něco, co je velký problém. A proto vlastně týmy se jí z velké části chtěli vyvarovat. Vím, že potom se přesunuli do Saudské Arábie, kde vlastně Jidda je strašně rychlej okruh. Všechny ty zatáčky vlastně jsou dost plynulý. Vlastně, když vezmeme ty nejpomalejší zatáčky a konkrétně třeba zatáčku poslední, tak když se na to podíváte, tak ano, nájezd je pomalej, ale ono potom na tom výjezdu, už jak se nabírá ta rychlost, tak už se to zase tak jakoby otevírá ta zatáčka, no a to nemluvím vůbec o těch mega rychlých kombinacích. A k tomu všemu velmi svým způsobem hrubý asfalt, ale on není abrazivní, on pouze vytváří jako hodně gripu, hodně přilnavosti, ale neníčí ty pneumatiky. To znamená, z tohohle pohledu ty tratě jsou úplně diametrálně jiný a samozřejmě v ten moment vlastně je to takový zvláštní, že si říkáme někde na prvním, v prvním závodě jsme prostě ty pneumatiky vůbec nechtěli, žlutá, ježiš, šílený, vůbec to nebudeme používat. A tady najednou se ukázalo, že funguje naprosto perfektně, takže je to hlavně dáno tou typologií. Dámy a páni, v tejto chvíli trošku pomeníme scenár a poďme si predstaviť vaše trojslovné hodnotenie pretekov. No a krásne nám to bude ilustrovať, čo všetkého sme boli svedkami a váš pohľad z obývačiek, z gaučov je vždy pre mňa úplne famózny, takže poďme na to. Šárka Nigrínová, Oliho pohádkový debut. To tam nie je čo rozporovať. Marcel Kmeď, Berman na miesto Hamiltona. A už rúbeme vysoko. To je rýchlovka. Mickey Daxner F1, 18-ročný hrdina. Agent Lišiak, McLareny občas červené. Ta kamera v tej prvej zákrute, že? To hodně vyložuje. Přesně ta první kombinace, jestli jsem si říkal, jak je to oranžová, nebo najednou z toho fakt byla až rudá barva. Nešlo jim to tento. Nevěděli to z Londýna na dělku dofarbovat. Bramburek 1, 2, 3. Hulk má bod. Ano, o tom se budeme veľa rozprávať. Monika Bulová, Oli, famózny výkon. Naozaj jsem velmi rád, že nováčik takto zaujal. Milu Moravcová, Kiss the Wall. To bol Alonso, že? Ktorý to tam trošku...
Libačka. Si dal cmukačku. Ďalej tu je Radík Struhár, Matice z Vyše. A po druhý teda. Po druhé, v Zauberi. To skoro sedí jako velmi trefně. A teraz, Johnnyk CZ, 10-20 Magnussen. Velmi kontroverzná téma. Laura Lori Pučeková, viděl někdo Bottasa? No, možno na sociálních sieťach. No, RBčko, velké sklamanie. A pozor, R. Kolárik, Lawson na miesto Ricciarda. Ostré, ale o chvíľočku sa k tomu dostaneme a poďme rovno plynulo na moju veľmi obľúbenú anketu Driver of the Day. V tomto prípade je to podľa mňa absolútne jednoznačná záležitosť Kevin Magnussen. Tak to jsem nečekal, to mi trošku vypálilo rybník, ale zajímavý, jdeš 40... do velkého kontroverzního momentu. 48% fanušikov jednoznačně rozhodlo, že je to Oli Berman. Rozprávali jsme se o tom celou velkou cenu. Debutovat v tak mladom veku je třetí nejmladší v celé F1, ale podle mě to bylo extrémně výnimočné. 3 hodiny pred tretím tréningom nahradil Carlosa Sainza po operácii slepého čreva. Vyzerá, že je všetko v poriadku. Žiadna príprava. Leclerc sa pripravoval 2 mesiace v Alfa Romeo. Najmladší ever. Max Verstappen debutoval 17-ročný Toro Rosso. Takisto veľa testoval. Druhý najmladší, Lance Stroll, debutoval vo Williamse. Milión, trilión odjazdených kilometrov aj na tajných súkromných testoch. A tu mladý chalan do toho skočil. A skočil do toho vo Ferrari. A skočil a zvládol to asi naozaj vynikajúco a bolo krásne sledovať ten paralelný príbeh, že vlastne naozaj sme sa už nepozerali dopredu, už obrazovka prelepená tam hore, ale všetci sledovali Oliho Bermana, ktorý ten rozbeh bol pomalší a sám aj tak seba kriticky povedal, že ten Hülkenberg skúsenie ma tam krásne vyškolil, ale ako naberal tempo, tak opäť musíme dať asi svojím spôsobom klobúk dole. Určitě ano, no, možná začnu trošku jakoby pesimisticky, i když je to trošku překvapující, ale ta první vlašťovka, jak se říká, jaro úplně nedělá, protože jsme to viděli u Nika de Vriese, že například Monza, a všichni jsme si říkali, wow, prostě mega. Takže to je jediný, že člověk by měl vzít takovou mít tu tendenci trošku s odstupem to hodnotit, než spadnout do těch čistých emocí, které samozřejmě jsou velmi pozitivní. To, co předvedlo Oli Berman, bylo, myslím si, velmi nad očekávání, že jemu se opravdu zadařilo a s tím, jak neměl žádnou přípravu do toho, ten obrovský tlak. Vlastně bylo štěstí, že se to dozvěděl na poslední chvíli, že ten tlak ještě ani nestihnul vlastně vygradovat do té pozice, kdy přesně ve chvíli, kdy to vyšlo najevo ty zprávy, tak hned se tam nahrnuli novináři, vlítli před tu garáž a bylo vidět, že už se to stupňuje, ale neměli čas se zase tak rychle rozkoukat, takže pro něho relativně lepší zpráva. Každopádně ten prvotní start si odbít zrovna v GD je teda... To je jako velká výzva a zase má to dvě takové úrovně toho pohledu. Jeden, extrémně těžká trať, ale očividně mu sedí, protože vlastně den předtím, než sednul do Formule 1, vyhrál kvalifikace Formule 2, což bylo pro něj super, že vlastně nějakým způsobem byl zvyklý a věděl, co jsou ty finty, které na té trati fungují, protože většinou to jsou věci, které z pohledu jeden pohled je samozřejmě fungování auta, druhý pohled je, ale že vy to auto musíte a konkrétně tu F2 donutit být rychlý. To znamená, že ono to není jenom o tom nastavení, je to o tom i najít si tu cestu, o tom kompromisu. A to je většinou o tom, že buď to vám ten okruh sedne nebo nesedne, a když vám sedne, tak ještě právě tam najdete takový ty extra desetinky navíc. To znamená, že to byl pro něj určitě obrovský plus. A druhá věc, ten okruh sedí Ferrari. Historicky Ferrari tam bylo silný, fungovalo velmi dobře, i když teď to můžeme tak jako trošku zpochybňovat a říkat, no jo, to je Max odjel. Ano, ale Ferrari je nadále tím druhým nejlepším monopostem a z pohledu toho mechanického gripu, ty výjezdy z těch zatáček, je to monopost, který vám na té trati dává velkou jistotu. Což je další obrovská výhoda, protože nedej bože být to někde jinde, kde Ferrari prostě každý rok se trápí, taky by to byl úplně jiný příběh, ale... Kolem a kolem, všechno dohromady, naprosto fantastický výkon a klobouk dolů před ním nakonec. Všichni Angličani, Lewis Hamilton, George Russell, ty tam zamířili rovnou po závodě, ale všichni ostatní taky mu gratulovali, říkali, že to bylo naprosto neskutečné. A Lewis Hamilton konkrétně povedal, že počkal si ho, lebo vzpomíná na svoje časy, kdy ho vůbec tak příjemně nikdo nepřivítal, ale
Sebastian Vettel mu poslal SMS-ku pred štartom samotnej veľkej ceny. Charles Leclerc povedal, že to bol absolútne výnimočný. Takže mu tam napísal no pressure, jo? No pressure, kľude, brnkačka. Kľudu, pohoda. Leclerc povedal, že neuveriteľný a výnimočný výkon. Carlos Sainz mu, tým, že používal priamo jeho volant, tak Carlos Sainz mu dával tipy. Dokonca vraj párkrát aj prostredníctvom inžiniera cez veľkú cenu, ale pred samotným štartom, takže tá podpora bola naozaj, naozaj brutálna a mňa dojímal jeho otec. Lebo tento mu dodal takúto úžasnú človečinu. Takúto, a špeciálne odkedy som sa stal otcom, a tiež, že prežívame tieto situácie už trošku inak, a David Berman bol veľmi sympatický a podobne ako napríklad Pérezov otec. Hneď tam chytíte taký ten rozmer, že máte pocit, že to je niekto z lidu, že to je niekto z nás. Stále je to dieťa, stále má 18 rokov a veľmi ma bavili aj tie jeho rozhovory, že nelietal v oblakoch, bol aj kritický. Spomenul tú chybu v kvalifikácii, kedy mohol byť samozrejme vyššie, ale že ako sa cítiš, tak povedal, že destroyed, že som hotový a že krk a kríže ho bolia úplne najviac, že proste tú sedačku, to nedokážeš asi nachystať takto behom hodiny, že tip-top, že tak do posledného detailu. No to je podle mě důležitá věc, která vlastně nějak tak ani se nestíhala zmín v průběhu celé té změny, která nastala velmi rychle, a to, že vlastně Oli je dost vysoký. On je vysoký, mnohem vyšší než právě oba piloti Ferrari. Mm-hmm. Jak Charles, tak Carlos jsou relativně malí a Oli Berman je opravdu vysoký kluk a jedna věc je ta sedačka. Tu sedačku vy dokážete si samozřejmě upravit po nějakým čase, třeba ještě si doladit ty místa, protože přesně vy nevíte, kolik se dá podporu na bedra, kolik se dá tady, jak se vlastně do toho auta narovna, protože s ním jezdíte v podstatě vůbec poprvé. Jelikož Oli měl možnost jezdit ve Fioránu, ale to bylo starší auto a ty pozice z toho, ty sedačky a toho sezení většinou se jim mění z roku na rok. Vlastně vy to tam samozřejmě přizpůsobujete tomu, jak tam potřebujete dostat všechny ty periferní věci okolo, tak ne vždycky se podaří sedět v úplně optimální pozici. Myslím si, že sám Lewis Hamilton může o tom vyprávět dlouhý příběhy z minulý sezóny a předminulý, kdy nadával strašně moc. Takže to jsou věci, které vlastně člověk ani ho v první fázi nenapadnou, ale druhá věc právě v návaznosti na tu výšku, jestli vůbec se tam vešel tak, jak bych chtěl, protože sedačka a ten tvar vy si dokážete upravit. Dá se říct téměř jakkoliv. Ale problém je, že ten monokok je vždycky homologovaný na tu sezónu s tím, že i na tom monokoku vy máte jasně definovaný například díry na pedály. To znamená, kde bude u pedály, tam je vyvrtaná v podstatě díra a ty pedály tam jsou usazený napevno. A ta vlastně konstrukce, ta základna, vy s ní už nehnete. A pokud Oli je o 10, 15, možná skoro centimetrů vyšší jako oba piloti, tak je to velký problém, protože vy už to nedokážete dát dopředu. Tím pádem on tam sedí prostě zhrbený a samozřejmě potom ty záda vás bolí mnohem víc, no ale ten krk, ježiš, ten musel vypadat tak žirafa v posledním kole. Ale opět, to je jeden z aspektů, prečo motorsport milujeme. Debutovať vo Ferrari, posledný bol Arturo Merzario na veľkej cene Veľkej Británie 1972. Ferrari nováčikom len tak šancu nedáva. A na konci dňa si vlastne môže povedať, že skončil som pred Norrisom a Hamiltonom, čo samozrejme výsledky sa počítajú, dokázal zabodovať. Je veľmi otázne, či ho v tejto sezóne uvidíme, ako veľmi rýchlo bude pokračovať rekonvalescencia Carlosa Sainza, pretože predsa len invazívny zákrok, operácia slepého čreva. Albon to zvládol za 3 týždne smerom do Singapuru, to je hneď 7 dní navyše, o 2 týždne Austrália. Nie som si celkom istý, musíme si na to počkať, ale Oli Berman podľa mňa potvrdil, že do F1 patrí. A potvrdil aj tie slova, ten chýr, ktorý išiel od minulého roka, kedy jazdil v Hase vo voľnom tréningu a zhodou okolností Ayo Komatsu, súčasný šéf, bol absolútne impressed z jeho prevedenia. Takže ja rozšírim ešte celú tú otázku. Bol vlastne ten Bermanov záskok možno aj dôkazom toho, že v F2-kách je naozaj veľmi kvalitné podhubie, tí chalani dostávajú naozaj veľmi solidný základ a ono to nie je sranda, len tak skočiť do toho monopostu a nezhorieť. De Vries to dokázal vynikajúco v Monze, takisto v minulej sezóne Liam Lawson, ďakujem, Liam Lawson, takisto vynikajúci hneď pri debute.
toto sú veci, ktoré podľa mňa v minulosti neboli na bežnej báze. Vtedy sa čakalo, bude posledný, strata 4 sekundy, ale asi musíme aj týmto smerom udeliť kredit. Ono, hlavne sa musíme podívať na to, že tak za posledních několik let, myslím si třeba poslední, dejme tomu 3-4 roky, tak opravdu ta kvalita těch pilotů v rámci těch juniorských sérií hodně vyskočila nahoru, protože dřív ty nějaký, já řeknu třeba 5-6 let zpátky, tak jsme tam vždycky měli takový ty hvězdičky, prostě top 3 piloti byli mega, ale pak už to nebylo úplně třeba tak jako nabouchaný a nebylo to o tom, že by tam byl opravdu každý v podstatě druhý jako mega talent. A teď se nám to opravdu zhutnilo i z pohledu toho, že je to z velké části zapříčiněno samotnou Formulí 1, protože ten příliv, největší příliv mladíků, který tam byl, tak vlastně začal právě za té nové éry Maxe Verstappena. Že vlastně se nám to tam hodně obměnilo. Najednou prostě se uvolnilo v podstatě téměř polovina startovního pole a vlastně všichni, co měli nějaký talent, se tam nahrnuli. Ať už větší nebo menší, to už samozřejmě záleží, ale ta generační obměna tam proběhla. A pak najednou se to zase zastavilo. A jakmile vy to stopnete, tak samozřejmě je to hodně náročný, kam vlastně dostat tyhle ty nový piloty, který vlastně září v těch juniorských sériích, jsou velmi dobrý, ale jediný jejich cíl je F1, když tam to místo není, tak samozřejmě se to tam začíná zastavovat a začíná se to tam zahušťovat. A jak se to zahušťuje, tak najednou celkově ta kvalita toho startovního pole jde velmi, velmi nahoru, velmi rychle ještě k tomu. No a pak jakýkoliv vlastně dobrý výsledek je o to kvalitnější, protože ho vybojujete opravdu naprosto nabitý konkurenci. A tady je to ten příklad, že co je ještě podle mě i velký, nevím, jestli se dá říct štěstí, spíš takový ten osud, že vlastně ty příležitosti, těch posledních několik příležitostí dostali jedny z těch nejvíc talentovaných kluků, vlastně, který napříč těma juniorskýma, anebo třeba Unika de Friese už i seniorníma kategoriema máme. Nebylo to tak, že by vlastně on šel se v dvojky, šel vlastně z vytrvalostních závodů, ale to byli vyloženě kluci, kteří byli extrémně šikovní a dostali zrovna ten ve správný moment tu správnou šanci. Liam Lawson taky šel vlastně z japonské superformule. A mají dobrou přípravu dneska opravdu. I ty junioři jsou chystaný na to, že ve chvíli, kdy je tam prostě jakhle člověk hodí do té hluboké vody, tak se rozkoukají a daj to tam. Popri tom sa môžete pozerať na krásne fotografie od nášho kamaráta Martina Trenklera priamo zo Saudskej Arábie. A ja túto tému uzavriem pomerne štiplavou otázkou. Že či náhodou po Lawsonovi a teraz Bermanovi nie je čas a nie je to potvrdenie, že F1 čaká, a mala by ju čakať už od budúcej sezóny, generačná výmena. Ďalšia taká vlna, ktorú proste Leclerc, Norris, Russell, Stroll, to sú všetko zabehnutí piloti, ale je tam Lawson, je tam Oli Berman. Sebastian Vettel. OK. Z iného konca. Počkaj, niečo nám tu zavrčalo. Až som z toho rozhodil reprák. No, chcem to povedať z iného súdka, že máme tu navonok veľa starších seniorných pilotov, ktorí sú na hrane. Dostaneme sa k tomu. Ricciardo, Magnussen, svojím spôsobom Hülkenberg, Alonso s Hamiltonom, tí si držia svoju výkonnosť, ale tie miesta by sa tam teoreticky ľahko mohli objaviť. Tak konkrétně podle mě tyhle dva už se s nima klepe ta židle z pohledu Haasu, mám takový pocit. Ježiš, tak teď tady všechno schoří, ale bude mu držet palce. Každopádně z pohledu Haasu, myslím si konkrétně teďka vlastně výsledek, který převedl Oli Berman, tak je naprosto, naprosto super a jeden z pilotů Haasu pravděpodobně bude muset asi z kola ven. A je tam přesně několik dalších, kteří jsou nachystaný. Viděli jsme vlastně Jacka Duhena, který vlastně byl několikrát v záběru taky. Je tam x pilotů, který opravdu mají zkušenosti, mají talent, mají za sebou i třeba zajímavý jméno nebo finance, juniorky, naplněný, fakt jako dneska víceméně, když se koukneme na roš startovní, nebo na to startovní pole v F2, tam v podstatě není nikdo, kdo by nebyl v juniorkách, takže všechno je to vyzobaný, je to nachystaný a ten tlak na tu generační obměnu přichází. Asi je to vždycky ve vlnách, je to takový, že mně přijde, jak je Formule 1 svým způsobem zkostnatělá, tak ona čeká na ten první impuls. Jakmile vypadne jeden druhý, tak najednou všechny ty týmy se tak jako zaklepou a říkají, hele, oni tam dávají ty mlaďáky, my bychom tam mohli dát taky. A najednou prásk, 6 lidí prostě zmizí a přijde 6 nových. Takže už nějakým způsobem ten tlak se začíná zvyšovat na tady tu změnu.
A nezabúdajme ešte na Antonelliho, ktorý má obrovský hype. Ale počkajme si, ten úvod... Tak ale ty závody. No nie je to také jednoduché, presne ako sme avizovali. Ale poďme sa teraz presunúť k môjmu jazdcovi dňa, ako som s úsmevom povedal, pretože podľa mňa nie je veľa fanúšikov a možno ani v samotnom Haase si nemysleli, že hneď pri druhom podujatí dokážu zabodovať. A bolo to vymyslené naozaj diabolsky. Dokonca by som si dovolil povedať, že Hülkenberg a Magnussen by si mali rozdeliť ten bod na polovicu, pretože Hulk skončil 10., využil safety car, bol v boxoch, ale to, čo predvádzal Magnussen, bolo podľa mňa na prudkej hrane pravidiel, pretože bol ochotný prijať 20-sekundové tresty, išiel cez čiaru špeciálne v súboji s Jukim Tsunodom, kde sa tam natlačil cez prvú, druhú zákrutu, skrátil si šikanu, avšak čo 10 sekúnd, a potom to celé spomalil, že Hulk tým pádom dostal pit stop zadarmo, že vlastne on nebol počas safety caru, prišiel neskôr a vytvoril mu tam tú medzeru, to okno. A teraz ideme chváliť, blahorečiť Magnussena? Čo nie je zakázané, je povolené? Lebo to tenkej let. Toto bola fakt, že čistá tímová cielená úmyselná robota a tým RB avizuje, že bude na FIA to riešiť ako nešportové správanie. No ono to tím vlastně zavádí, takže je to hodně zajímavý a je to hodně tenkej let. Opravdu ta hranice mezi tím, co je správně, není, tak tady mi to přijde, že opravdu jde to s tím směrem, kde to opravdu správně nebylo. Jo? A průšvih je, že na to neexistuje žádná klauzule v těch pravidlech. Zatím. No zatím, samozřejmě, zatím. Ale opravdu není to o co opřít, jakože vlastně jeden pilot ovlivňuje celý závod ve prospěch svého týmového kolegy, tam v podstatě není zakázaný. To, co mě spíš překvapuje na celý té kauze a na celém tom momentu je, že zrovna Kevin Magnussen se k tomu uvolil a řekl si, no dobrý, tak já pojedu tak, jak jako jezdím, no, ale ještě budu přitom pomáhat Hülkenbergovi. To je pro mě něco, co mi přijde takový jako až jako téměř bych řekl nereálný, že v podstatě do určitý doby já jsem přesvědčený o tom, že ten závod nebyl cílený tak z pohledu Magnussena, že by chtěl pomáhat Hülkenbergovi. Když věděl podle mě, že už to tempo nemá, že už je to velmi špatný, tak teprve v ten moment vlastně to tak jako zahrál na tu notu, že vlastně dobře, tak já tohle vlastně všechno dělám kvůli tomu, abych Nikovi pomohl. Protože nechce se mi věřit, že zrovna on by prostě od začátku to takhle konstruoval. Spíš to už bylo jasný, že dostal jeden trest, 10-20 Magnussen, přesně tak, to bylo krásně jako to bylo krásně napsané v komentářích, takže 10-20 Magnussen a tam vy už v podstatě víte, že je to game over. A možná teprve tam přišlo takové to uvědomění toho, no dobrý, tak když už jsem za sebe udělal absolutního blázna a s prominutím trošku prase, tak to zkusím napravit tím, že teda jako budu se tvářit, že pomáhám tady Hülkenbergovi. Ten získá bod, no a já budu za hrdinu a je to nádherný, že jo, čistá práce. Ale zober si, že ten Haas vyzerá naozaj velmi solidně. Degradácia, ty problémy pravděpodobně dokázali eliminovat. Podobně jako Ferrari, tato trať jim celkom sadla. Magnussen se výborně bránil už v Bahrajně. Ale kompletne zvrzali kvalifikáciu. Magnussen nestihol rýchle kolo. A Nico Hülkenberg, neviem, či si to zachytil, lebo poznáme len, videli sme to memečko, jak sa tam húpala, kde mám stoličku. Vieš, čo bolo príčinou odstúpenia Hülkenberga v kvalifikácii? A je pravda, že na to som sa ani nepovedal. Ja som to teraz vyšťoural, on nemal palivo. Jakože ho nenatankovali? Týpek, ktorý to mal na starosti, tak vraj stlačil zle gombík a vytankoval namiesto natankovania. Je, tak to blbý, no. Tak to, a tak stane se to, je to bohužel lidská chyba. I když na druhou stranu ono jako je pravda, že když se na to podíváme, tak jsou tam dokonce i v rámci toho tankování jsou vlastně kontrolní procesy, který vlastně tohleto ovlivňujou. A vy tam přijdete, máte tam opravdu tu mašinu před sebou, zmáčnete správný tlačítka, protože ono se chladí to palivo. Mm-hmm. Není tak, že byste si ho někde vzali jako v nějakým kanistru a přelívali to tam. Povedz víc ještě o těch teplotách. Ano, tam je finta, a teď nevím, ono se to dokonce měnilo. Myslím si, že rozdíl mezi teplotou paliva a ambientního vzduchu, jakoby ty teploty ambientní, tak je, myslím si, 10 stupňů, pokud se nepletu. Bývávalo víc, ale pořád se to mění. No. To bych se na to musel podívat. Každopádně, ale jde o to, že ten proces je takový, že vy tam máte takovou v vozovkách pojízdnou ledničku,
ve který je to palivo. A ta lednička je velmi chytrá. Ona reaguje na ten rozdíl teplot a nadále vlastně si hlídá to, aby to palivo bylo co nejchladnější, protože čím je chladnější, tím samozřejmě motor za prvý ho víc chladíte, hustota toho benzínu je vyšší, lépe hoří a tak dále, takže jsou tam jenom samý benefity. Dřív se podvádělo s tím, že opravdu to palivo se tam teklo, to vypadalo téměř jak ledová tříšť, to bylo podchlazený úplně, co to šlo. V konečné fázi na startu stejně vidíme, jak tam vlastně týmy sypou ten suchý led do těch chladících otvorů, aby ten motor nebo celý to pohonný ústroj bylo odchlazený co nejvíc. No a máte tam před sebou tuhle tu velmi chytrou pojízdnou ledničku, která chladí to palivo, vy to tam zmáčnete a vidíte tam normálně přesně to, kolik tam toho nateklo. Kdy to tam nateklo, protože on je dokonce i přesný čas, ten je zase daný od FIA, kdy vy musíte natankovat to auto. Takže v podstatě všechno je tam uvedený a zároveň tam jsou i výkazy, že ono vám normálně vyjede jako je lísteček, který vy odevzdáváte FIA. Kolik jste natankovali, kdy jste natankovali a co jste natankovali, protože to je další důležitá věc, je vzorek paliva, který vlastně nadále vy musíte odevzdat palivo, se kterým jezdíte celý ten víkend a on se musí vlastně shodovat v průběhu toho celého závodního víkendu s tím, co vy tam natankujete a zároveň vytankujete. Takže alchymie je úplně šílená a proto mě to překvapuje. Už náš Ice King pilot Spavniček 7 píše, kde mám palivo? Ale sám Nico Hülkenberg povedal, že presne stane sa to, 2000 krát to urobíš správne a opäť je to nádych toho, že sme ľudia a ľudia robia chyby a niekto na to potom doplatí. Je to tak. Čo sa týka ešte samotného Haasu, tak treba ich pochváliť, pretože fakt ten bodík môže byť zlatý nakoniec, uvidíme, ako budú na tom ostatní. Uvidíme, aké bude ich vývojové tempo, ktoré v minulosti v podstate neexistovalo, pretože Williams, už je to pravda, oni nestihli poskladať ten monopost, nemajú všetky časti tak, ako chceli, čiže nefunguje to úplne správne. Alpine nezvládol crash testy, je preťažený, je to zlé, čiže tam to bude trvať dlhé, dlhočízne mesiace. RBčko je veľmi divné. Ja len pripomínam, že Magnussen s 20-sekundovým trestom stále skončil pred Ricciardom. To je brutál. A čo sa týka vlastne zaoberu, tak ten je v prechode a ten zase tiež na nich spadne čokoľvek, čo sa môže stať. Takže Haas využil situáciu a bol tam. Bol tam v správnom čase, hoci naozaj musím povedať, že vo svojej podstate na hranici neférových praktík, dalo by sa tak povedať. Na slovičko poďme k Aston Martinu, pretože Fernando Alonso po výbornej kvalifikácii opäť svojím spôsobom sa prepadával, podobne ako v Bahrajne. No a Lance Stroll, ten nám ponúkol aspoň najlepšiu vysielačku víkendu, keď nabúral a inžinier sa opýtal, že či to vieš priviesť do garáže. Nie, však som nabúral, som v stene. Otázka za milión. A opäť sa k tomu vraciame. Lance Stroll. Viac ako, koľko to bola pol sekunda za Alonzom v kvalifikácii, v pretekoch to rozmlátiš a... No, co k tomu říct, je to bohužel takový nekonečný příběh už v tuhle chvíli a musím se přiznat, že jsem teda neviděl za poslední dobu ani moc Strollovy rozhovory, že mně přijde, že se relativně dost jako straní a je to hodně takový jako strohý to, co říká. Protože z toho člověk nevycejtí, jestli náhodou se třeba nenamotivoval trošku víc, nebo že by ho to třeba zase začalo bavit. Myslím si, že spíš opak je pravdou, že nějak tak jako to prostě nefunguje úplně správně a on může být rád v tuhle chvíli, že vlastně Astonu se to auto povedlo a nepovedlo, protože oni se dostali do takový jako části nikoho, kde samozřejmě Alonso tomu prostě dává, snaží se to posunout nahoru a posune se opravdu na čtvrtý místo v kvalifikaci, to je bomba. Ale to, kde se pohybuje Stroll, tak i přesto, že má takhle obrovskou ztrátu, kde normálně bychom si řekli, tyjo, tak on bude 15. 18. ale pořád to vlastně drží top 10, což si řeknete, no tak to není úplně tak špatný na Strolla. A to je za mě dost překvapující a může to být minimálně taková aspoň vzdáleně lehká vzpruha pro to, aby opravdu Stroll začal nějak fungovat. Průšvih je, že tohle byla jezdecká chyba, úplně jasná. To není náhoda, to není něco, že byste se prostě jednou za čas se prostě utne i mistr tesář, jak se říká. A tady teda nevím, jestli úplně mistr, ale každopádně to tam Lance Stroll netrefil vůbec ideálně a ten kontakt s tou bariérou
je z části o štěstí, protože někdy to můžete trefit, že to kolo tam vydrží. V konečné fázi San Fernando, že jo, kissing the wall, takže ta líbačka se zdí tam proběhla a to auto to vydrželo. V téhle zatáčce, kde boural Lance Stroll, tam je to opravdu o tom, že je tam taková, jako, taková hrana. On ji vyloženě trefí tím zadkem toho zadní částky té pneumatiky, že to dostane tak jako na tu placku a ona se zlomí ta řídící tyč a nemůžete s tím nic dělat. V Monaku pri bazéně poznáme přesně tu bariéru. Ta je taká elastická, takže tam se to dalo prežiť. Viacerí mali v inkriminovanom úseku problém jako Lance Stroll a bola to nehoda opět tvrdá. Mal jsem pocit, že nepustil volant, takže... Ne, pustil. Pustil. Na poslední chvíli to tam dal jako preč, protože tam by mu to asi taky pěkně dalo, jak Danielovi Ricciardovi. Držíme jim palce, Bastone. Opět nie je velmi komfortná situace, ale teraz pojďme už na vašu otázku číslo 1. Petr Němec sa pýta, že čo hovoríme na uliatý štart Landa Norrisa a ako to celé FIA vyhodnotila. No a my sme sa rozhodli, že trošku to rozanalyzujeme. Nemôžeme použiť video, ale možno cez fotky to bude ešte exaktnejšie. Určitě ano, protože máme tady tři fotky, tohle je ta první z nich, na který je určitě důležitý zaměřit se samozřejmě na ty startovací světla, který teď svítí červenou barvou, to znamená, že je rozsvícených všech pět světel a blíží se nám moment toho zhasnutí. Všichni už moc dobře víme, že zelená neexistuje v rámci Formule 1. Červené světla zhaslí. Přesně tak. Takže všichni to známe. Na co se podíváme je samozřejmě tady ten startovací mod, kdy vy vlastně se snažíte, je to přímo tady krásně vidět, u těch červených teček, že vydržíte v podstatě určitý počet těch diod rozsvícených, to znamená, abyste byli v optimálních otáčkách. Většinou se tam bavíme právě tady o těch pěti diodách, ve chvíli, kdy to skáče okolo, rozsvítí se vám na krajích další dvě, například modrý, červený, záleží, je to samozřejmě individuální, a vy to musíte stáhnout zpátky na těch pět, což jsou ty optimální otáčky. K tomu další důležitý bod, na který se můžeme podívat, je v této části, protože to je pro vás reference, kde je přední kolo. Protože přední kolo musí být na bílé čáře. To je ten vlastně chlívek, ve kterým vy stojíte a podle kterého vlastně se všechno řídí. A když rovnou přejdeme teda na tenhle druhou fotku, já s tím takhle pohýbu, a můžete vidět právě ten pohyb, jak vlastně Lando Norris popojede. Okamžitě se mění ten volant vlastně z té startovací obrazovky, kdy vlastně všechno zmizí, vrátí se to do normálu, najedou vám tam ty normální vlastně světla, ty diody, který vlastně podle kterých se řídíte. Vidíme tady nadále zase nahoře, že stále všech pět světel svítí, to znamená nezhasne, on se opravdu rozjel dřív. Jenomže co je důležitý zmínit, je opět zase tady ta část, kde krásně vidíme, že sice tam ten pohyb byl, jenomže on nadále i při tom pohybu zůstal v tom svým chlívku. On nepřejel tu bílou čáru. A ve chvíli, kdy se pohne, a ty světla samozřejmě už nakonec jsou zhasnutý, všechno funguje tak, jak má, to znamená jede vpřed, tak už to bylo potom, co ty světla zhasly. Takže ten timing, to načasování je nejdůležitější v charakterizaci vlastně toho prohřešku. Protože ten prohřešek nebyl ten, co se říká jump start. Jump start je takovej, že vy vlastně vyjedete z toho chlívku, z toho startovacího boxíku dřív, než zhasnou ty světla. Což tady se nestalo, jenomže on se pohnul. A ten pohyb už vlastně zaznamenává senzor, který je ze spodu v tom asfaltu. To znamená, že ten senzor ví, kde vy jste a samozřejmě monitoruje i ten pohyb. Jenomže on má toleranci, protože auto Formule 1, konkrétně ten monopost, i když stojí, on se dosklepe. Ono to nevypadá, vy v tom sedíte takhle. Kockatý benzín, hej. Přesně, jako je podchlazený, že jo, tak to tam lítá po koskách. Ne, ale opravdu to auto vibruje a navíc ono má tendenci samovolně se i pohybovat. To znamená, že i když ho necháte, tak je takový jako na jednu stranu nebo na druhou, někam se většinou má tendenci trošku pohnout. Nebo problém jsou třeba tratě, kde je to trošku z kopce, ať už dolů nebo nahoru ten start a tak. Takže proto je tam udělaná tolerance, že vy se o kousíček můžete pohnout, nebo můžete být třeba bokem, viděli jsme x penalizací vlastně, ale musíte zůstat v tom chlívku. A tohle je právě teďka ten moment toho, že se to vlastně načasovalo tak, že Lando se rozjel, zpomalil a jak vlastně zpomalil, tak byl nadále v toleranci, zůstal v chlívku, zhasly světla a on pokračoval.
Další, k čemu asi můžeme přihlídnout, ale asi by se to tak dělat nemělo, že ho na tom startu brutálně prodělal. Ale to už je asi druhá část příběhu. Nejlepší senzor, který existoval v daném momentě, byl George Russell. Michal Vyroubal krásně poznamenal, lebo vizuálně to tak vyzeralo, ale ještě rozšířím tuto otázku. Editka sa nás totiž pýta, ty si to už aj naznačil, ako pilot pozná, že stojí správně v tom chlieviku? V minulé sezóně aj Ocon, aj zhodou okolností Alonso presne na tejto trati, oni ich rozšírili o 20 cm, ale chalani sa posťažovali, že vizuálne je to veľmi náročné a máme pripravené videjko, ktoré som natočil pred 2 rokmi v Rakúsku, kde hlavne bude vidieť ten samotný transponder, pretože pravidlá sú jasné, ale FIA to vlastne vo finále zahrala na veľmi ukážkový alibizmus, kedy povedali, že transporter nič nehlásil, takže skutok sa nestal. Čo mi príde ako celkom bizarná záležitosť. Je to zvláštní, většinou teda tyhle ty vlastně senzory všechny podél té tratě fungují a samozřejmě je to technika, ta někdy zklame i nás samozřejmě, takže je to o tom, že opravdu mohlo se tam něco stát, na druhou stranu může to být i ten takový ten alibismus toho, že řeknou, že to zklamalo, protože ono to může být v těch tolerancích, je to opravdu hodně složitý systém, každopádně tady asi jakože s tím úplně nic moc jiného nešlo dělat, no, protože, jak říkám, je to v tolerancích do toho, ani tam Lando nevydělal nějak hodně, že bychom si řekli, získal na tom hodně jako náskok, něco tam bylo. A Lando byl vtipný potom na tlačovce, jako hovoril, že tak co se stalo na tom štartě, on tak se tak okukal, že I don't know, vlastně nevím, a právě snažil se to obhájit tím, že no, vyšel jsem, zastal jsem, ale vlastně jsem na tom nezarobil nič, čo v konečném zúčtování, OK, můžeme brát, že... No, já možná k tomu dodám, že ono jako samozřejmě ten moment toho, té startovní procedury je velmi složitý. Ono to vypadá, ale v podstatě vy jste na hranici toho bite pointu, to znamená ten moment toho sepnutí té spojky, respektive rozepnutí, tam už je to o tom, aby opravdu ta spojka zabrala a ten motor jel dopředu. A vy to držíte tak, že vlastně stojíte na brzdě a to auto má normálně tendenci se tak jako úplně prohnout, protože vy to držíte a vlastně čekáte na to, jak na gumě vás vystřelí vlastně dopředu. A stačí, že si trošku brknete s tou rukou, stačí opravdu mikropohyb, protože vy to tam máte najít a stačí mikropohyb, že opravdu už ta hlava chce jet a udělá to tohle poskočení. Takže je to složitá procedura, možná ještě zpátky k té tvý otázce, což je další velmi důležitý aspekt, je jak se postavit do toho svého. To ne, a to Editka se pýtá. Ano, tak Edit se odpovíme, protože to je peklo, tady aspoň v tom roštu uvidíme, tak ještě ne za chviličku, tak postavit se do té roštvy, vlastně musíte si najít pozici, nějakou na svodidlech, to je právě ten senzor, tak si musíte najít tu pozici, většinou to nebývá ani ta na zemi, když přijíždíte, tak vy vlastně nevidíte před sebe, nevidíte do stran, ale najdete si ji vlastně na té bariéře, kterou máte bokem a víte, třeba například, že vám to překrývá skrz zrcátko, musím překrýt tady ten nápis, abych se postavil úplně optimálně. Proto si mnohdy všimněte, že když přijede pilot na start, tak on přijede na start a když ten tým si myslí, že stojí špatně, oni ho dokonce popotlačí trochu dopředu, on si najde tu pozici, ve které je, najde si ty referenční body a teprve potom se dělá to, že se zatláčí ten monopost trošku dozadu, aby si mohl nagumovat to startovací stání. Tu je transporter, velmi nenápadná díra pod každou startovacou pozíciou, napojený samozřejmě na každý monopost. Len treba povedať, že paragraf 48 odsek 1 športových pravidel vo finále zlyhal, protože tak musíš sa vzdelávať. Čo, koukám, pane to doktore, si po nocích čteš pravidla. Určite, však nevidíš tie kruhy pod očami. Uzavríme to, že jednoducho FIA povedala svojím spôsobom nepriamo, že technika zlyhala. Nebolo napodobnené, ako v minulosti Valtteri Bottas viackrát dokázal cuknúť, prepieklo sa mu. Na rozdiel od atletiky tu nemáme tú minimálnu toleranciu reakčného času 0-200. Všetko, čo je pod tým v atletike, ste diskvalifikovaní. V F1 toto pravidlo nemáme, pretože oči, zvuk putujú inak a v mozgu naše neuróny nedokážu úplne na všetko zareagovať 0,0001. Poďme ešte vyhodnotiť samotné McLareny, ktoré určite zlepšili svoj výkon oproti Bahrajnu.
Oscar Piastri, pomerne nenápadne štvrtá pozícia, zviedol tam množstvo súbojov, najmä s Lewisom Hamiltonom. McLaren evidentne trápi jedna vec a to je maximálka. Oni s otvoreným DRS-kom na rovinke bol Piastri iba o 6 km za hodinu rýchlejší. Boli skvelí v prvom sektore a nakoniec to podľa mňa zahrali veľmi chytro, že rozdelili tú stratégiu počas safety caru, zariskovali a v podstate už len pozbírali ovocie buď na jednu alebo druhú stranu. Štvrté miesto pre Piastriho je podľa mňa skvelé. To je rozhodne super. V podstate si myslím, že je to i nad očekávání práve. Ale nie je to také skvelé, ako nás navnadil Mika Häkkinen. To rozhodne není. No. Uh-huh. Práve, jsem chtěl říct, že je to i nad očekávání konkrétně na okruhu, jako je Jeddah. Jak jsme říkali, je to velmi rychlý okruh, nejrychlejší městská trať. A tam to je překvapující, že opravdu McLaren i s takhle nízkou maximálkou dokáže být relativně konkurenceschopný. No a přijde mi, že je tam potenciál v tom monopostu. Ne na první pohled, protože přesně jak jsme se bavili, oni byli hodně, a bylo to před samotnou sezónou, mi přijde, že byli hodně konzervativní. Je tam očividně jako prostor na to ještě to zlepšit, to auto. A pravděpodobně i s kamarádi ty nový elementy, které na to auto a takový ty upgradey se dávají, protože bylo vidět, že právě Jeddah je jeden z těch okruhů, kam vy už chcete přivést ty nový upgradeovaný křídla například. Snížit ten přítlak, snížit vlastně ten odpor vzduchu. Takže to byly věci, které samozřejmě McLaren taky přivezl. Přivezli to všechny týmy. Mm-hmm. Ale některým to zafungovalo lépe, některým méně. Méně lépe, protože když tam nasadíte to zadní křídlo, ono to není jenom o tom zadním křídle, že prostě sundáte tam prostě nějaký, jim dáte tam menší plát, něco. Ale ono musí kamarádi vlastně i s tím zadním difuzorem a potom s těma beamwingama, to jsou ty menší křídílka vlastně nad tím difuzorem. A musí to kamarádi tak dobře, jako to kamarádi u Red Bullu. V podstatě to je to dvojitý, někdy jsme říkali až trojitý DRS. Protože to je to důležitý, protože ve chvíli, kdy vy otevřete tu zadní klapku, tak to DRSko není pouze o té klapce. Ta klapka samozřejmě odpojí to vrchní křídlo, ale to, co je dneska vlastně to největší kouzlo, do kterého vlastně se dokázal dostat konkrétně Red Bull, bylo to, že oni ve chvíli, kdy otevřou tu vrchní klapku, tak vlastně odpojí celý ten spodek. A proto to auto nabírá tolik velký extra navíc rychlosti právě v momentě, kdy otvírají DRS, což je ten takový ten unikát a ten moment, který je ta největší alchymie, naladit to, aby to společně fungovalo. Není to jen tak, že tam prostě děláte si menší, větší křidílka a ono to funguje. Musí to všechno hrát spolu. Hovoríš o potenciále McLarenu. Pojďme ještě povedať, aký je teda potenciál Ferrari, které vyzerá být jasně druhou najsilnějšou silou po Red Bulle, Oli Berman, 7. pozícia. A Charles Leclerc nadviazal na pódium Carlosa Sainza, tento raz v princípe bezproblémová veľká cena, hoci treba povedať, že uviazol tam pomerne dlho za Landom Norrisom. Verstappen ho vybavil za 3 kola, Čeko 5 kôl a bol kľud. Myslíš si, že Leclerc mal nádej byť bližšie k Perezovi? Lebo je to rovnaká špekulácia ako v Bahráne, Sainz versus Perez. Tam vyzeralo, že ten deficit stále je. Fred Vasser hovorí, že pol sekunda v závodnom tempe. To nie je zase málo. A na tomto okruhu sme asi Ferrari čakali ešte viac vpredu. Navyše okresali maximálku. Dali tam väčšie krídlo napokon dozadu. Já tam vidím jedno velké neštěstí a takovou, jako řekl bych, smůlu, která zatím Ferrari provází, a to je ta nekonkurenceschopnost obou pilotů. Že vlastně, ať už to byl Bahrain, kdy vlastně měl Charles velký problémy, tak teď to byla vlastně Jeddah, kdy Sainz nemohl startovat a dáte tam Oliho Bermana, který samozřejmě odvedl naprosto fantastickou práci, ale on neodvedl práci pro tým. On tým odvedl práci pro něho, aby ho dokázali rychle nějakým způsobem přizpůsobit na ten závod, aby aspoň nějak dokázal ten závod dokončit. Tím pádem je to obrovský úsilí, spousta energie, vlastně, která jde mimo to nejdůležitější, a to je prostě koncentrovat se na ten vlastní výkon, na ty dvě auta, které prostě se snažíte tlačit dopředu. I to, že vlastně Ferrari chyběl ten třetí trénink, protože tam naskočil Oli Berman a jel úplně jiný program, protože oni prostě na něj nahrnuli pneumatiky, boom, crouch, hlavně jezdí nějakou mileage, najezdí kola, tak už tohle vám chybí vlastně pro pochopení toho, jak pojedete ten závod. A jsou to věci, které bohužel teďka u Ferrari se trošku nabalují a kupí. I přesto přeze všechno si myslím, že neměli to tempo, aby dokázali být blíž Perezovi. Najmä v kvalifikaci jsme čekali, že zaměša Leclerc tým poradím, ale
najrychlejšie kolo. Zajazdiť so 43 kolovými hardami. To bolo podľa mňa relatívne veľké prekvapenie od Leclerca. Je to tak, ako tam práve to tempo v tom aute asi je. Problém je, ktorý samozrejme už sme sa teď nejak pojmenovali, je o tom, že už se bavíme opravdu o mikrodetailech, který vlastně dokážou změnit 2-3 desetinky v závodě, vám dneska dělá vítěze a toho poraženého. A je to strašně málo, což vlastně si řeknete, no jo, ale to je hodně ve Formule 1. Ano, ale ten potenciál v těch autech dneska je cítit, že je jenom o tom přijít na nějakou v uvozovkách vychytávku, kterou vy najednou nastavíte. A to je to samé třeba, o čem mluvil i Max Verstappen, protože ani on sám nečekal, že ta kvalifikace bude dobrá. Pak na něco přišli a najednou si byl jistější v tom autě. Prostě dalo mu to tu odvahu, že mohl jezdit ty rychlé zatáčky rychleji a tam našel ten čas. To znamená, že zatím to je taková jako hra naschovávanou v těch potenciálech jednotlivých monopostů a bude zajímavý vidět právě průběh teďka, dejme tomu ještě dalších 2-3 velkých cen, protože teprve potom se nám to zastabilizuje. Zatím je to takový střílení od boku, kdo kam co trefí a jak to vyjde. A Red Bullu to zatím vychází nejlíp, ale to rychlý kolo klobouk dolů před Leclercem. Zároveň ale nebudeme to skrývat, že jsme čakali viac a že ako keby sme naozaj voľne pokračovali zo záveru sezóny 2023 aj koniec koncov Leclerc 7-krát v prvom rade v kvalifikácii, že to Ferrari ako prinieslo ten posledný upgrade, že nejakým spôsobom sa našlo, ale máme tu Mercedes, ktorý sa stále hľadá a musím sám povedať, že som z toho pomerne rozčarovaný, nehovoriac o Lewisovi Hamiltonovi, ktorý doslova už povedal, že tri autá pred nami majú trošku iné koncepty v rýchlych zákrutách. To bolo normálne, že aj som si to vyhľadal, Mercedes medzi 6. a 10. zákrutou bol pomalší ako Alpine. V tej rýchlej sekcii 2,5 roka ich trápi poskakovanie a Hamilton sám nabáda na nejaké väčšie zmeny. George Russell mal opäť nos predu. V kvalifikácii zdolal Hamiltona a to vlastne zvrzal záverečný pokus k Q3. Ako na tom podľa teba Mercedes reálne je? Lebo všetci si mysleli, že zbavia sa proste bezbočníc, prídu s niečím inovatívnym a myslí si, že to nechápu, alebo proste sú pozadu 2 roky? Ja naopak, ako, teď nechce, aby to vyznělo špatně, ale vlastně je to ta ukázka toho, co já vždycky se snažím i zdůrazňovat, že ono to není o konceptu. To není jenom o tom, že změníte bočnice. Protože to je jenom pouze to, co my vidíme. To je ta skořápka zvenku a je to ta práce s tou aerodynamikou a s tím vzduchem, který obtejká to auto. Ale je to dobře, dejme tomu třeba 65% úspěchu je to, aby vy jste zvládli dobře pracovat s tím vzduchem a dostali ho na správný místa ve správný moment. Jenomže k tomu všemu, i když budete mít sebelepší koncept aerodynamický, sebelépe vám bude fungovat ta aerodynamika a budete generovat brutální množství přítlaku, anebo i optimální množství přítlaku. Pokud k tomu nedáte optimální mechanické nastavení, optimální kontrolu světlé výšky a optimální vlastně vyvážení toho auta, tak ono vám to je úplně k ničemu, protože ta mechanická část je nadále velmi důležitá. A konkrétně přesně to, že přesně stačí, že to auto hopsa, že je tam takovejhle pohyb, houpací, jakýkoliv, a ta aerodynamika vám je úplně k ničemu, protože vlastně v ten moment vy změníte jakkoliv úhel vlastně těch křídel, berte všechno, že podlá, difuzor, všechno, když to má ty exaktní takový ty laboratorní podmínky, jak my říkáme, když to dáte do toho tunelu, je to všechno rovný. Ale nedej bože, že vám začne foukat 5, 10, 15 stupňů vlastně bokem do toho auta. Nedej bože víc, bočák, něco. To auto okamžitě se pohybuje. Pro mě velmi důležitý takový jako moment, na který jsem koukal a jako řeknu, až mě zarazil, tak bylo srovnání těch nejrychlejších kol mezi Maxem Verstappenem a Charlesem Leclercem. To nejde o to, že Charles je rychlejší na výjezdech a Max je rychlejší v průjezdech zatáček. Ale oni postráceli minimálně tak desetinu a půl, možná dvě, jenom tím, když jedou po rovince a ta rovinka je maličko do zatáčky. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy vy tím autem zatočíte, a je to třeba věc, kterou jsme si xkrát rozebírali například na Monze mezi zatáčkama Ascari a Parabolika na té dlouhé rovině, že vlastně ty monoposty nikdo nekřižuje celou dobu tu rovinku. Oni vyjedou, přesunou se a jedou celou dobu rovně. Protože to auto se vždycky někam nakloní.
A je to strašně zajímavé, že u Ferrari ve chvíli, kdy tam došlo k tomu zatočení, tak to vypadalo, kdyby oni začínali brzdit. Což samozřejmě jedna z věcí je ta taková, že vám ten předek jakoby roluje, se říká. To znamená, že by třeba jste si řekli, zatáčí špatně, tím zpomalujete. Což ale v takhle malém zatočení není problém. Problém je to, že vy neudržíte tu světlou rovnou výšku, tu světlou výšku rovně. To auto si trošku sedne ke straně a ono, čím víc vy se přibližujete té vozovce, tak samozřejmě ta efektivita toho difuzoru a té podlahy se zvyšuje, ale ona zároveň působí jako brzda. Čím větší přítlak máte, většinou tím máte i větší odpor. A to jsou prostě věci, které dneska hrajou obrovsky důležitou roli a stejně tak u Mercedesu oni změnili konečně ten koncept, ale přijde mi, že k tomu ještě nedomysleli to mechanické zavěšení, to, aby to auto uklidnili, aby udrželi tu světlou výšku tak, jak chtějí. A vlastně možná ani ještě nevědí, jakou světlou výšku chtějí udržet. To je taky další, protože... Raz iskria, neiskria, zkoušají různé setupy, ale hlavně to působí tak nedůvěryhodně. Dva roky pozadu, no. To je dlouho. Dobré, ale zase, čo funguje, priatelia? A velmi teraz opatrně, lebo mohli jste si všimnout tuto nádhernou výzdobu, já se to aj bojím zdvihnout. Skladačka na dlhé jarné večery. Mnohí z vás už ste to aj na sociálnych sieťach prezdielávali. Pepa, koľko by tebe trvalo, kým by si poskladal? Tak kdybych byl frajer, tak bych řekl, že jsem to skládal já. Ale frajer nejsem. Takže to nevím, já nevím, jestli bych to vůbec postavil. Každopádně je to moc pěkný teda. Tevně jsem si říkal, že bychom na to mohli udělat i nějakou technickou analýzu. Jako proč ty věci nefungují, protože vlastně i DRS tam funguje, takže velká pecka. No, je to dobrý. A Lego se opět poklapilo, aj McLaren samozřejmě, aj Senov jsem tam viděl. Naozaj, fú. A rozhodně nekončíme. Rozhodně nekončíme. No, ale teraz, pojďme se přesunout k absolutně suverénnému Maxovi Verstappenovi a týmu Red Bull Racing, který sa historicky v této chvíli dostal už na tretie miesto v počte víťazstiev, 115. triumf. Už sú pred Williamsom, to samo o sebe o niečom svedčí. A skôr, než sa dostaneme k telenovele v zákulisí, tak už nám dochádzajú superlatívy, ale vysvetlím nám všetkým jednu vec. Max Verstappen ako v kľude v podstate dokrúžil a sme sa tak trošku pošťuchovali v priamo prenose, že či skúsi to najrýchlejšie kolo. A on povedal aj v tej vysielačke, že mal som studené pneumatiky. A ja chcem vedieť, že ako mohol mať po 43 kolách studené pneumatiky. A zároveň dodávam, že dobiehal tam okolo pomalších pilotov. A teraz skús nám povedať možno číselne alebo v stupňoch, že čo to znamená, že mal studené pneumatiky? No, strašne těžko se jakoby budou říkat ty stupně a kvantifikovat to okno, protože ono je na každý trati je jiný, za každých podmínek je trošičku jinačí, ale dám takový jakoby příklad toho, že vy vlastně ve chvíli, kdy byste dali novou sadu pneumatik na ten monopost a vyrazili byste, tak pro vás, dejme tomu, optimální teplota té pneumatiky bude, řeknu, 90 stupňů, dám příklad. A těch 90 stupňů, nebo dejme tomu klidně i víc, pokud budete mířit na jedno rychlé kolo v kvalifikaci, dejme tomu, ať si dáme, ať to máme jako přehlednější, 95 stupňů. A 95 stupňů té teploty je optimální pro to, abyste dali jedno rychlé kolo. A teď pojedete 95 stupňů, jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo. A pravděpodobně v pátém kole už budete mít brutální degradaci. A proto se dělá v rámci jako té práce s těma pneumatikama, tak se dělá to, že vy vlastně snížíte tu energii, kterou do té pneumatiky dáváte. Ať už je to vlastně v tom bočním přetížení, ať už je to na brzdách. To znamená, že trošku zpomalíte ten čas a snažíte se tu pneumatiku zakonzervovat a ten target, který si nastavíte, není najednou 95, ale je 95 stupňů rozdíl v tom, že vy vlastně to stáhnete a ta pneumatika najednou ne, že vydrží 5, 8 kol, ale ona vydrží najednou 30 kol. Že opravdu ty malý rozdíly v těch teplotách, které tam jsou a v tom zatížení, ono většinou, ta teplota je jeden aspekt, druhý aspekt je to, jak tu pneumatiku využíváte, ta alchymie je podstatně jakoby větší v tom stylu té jízdy a tak, ale aby jsme se to takhle zjednodušili, tak aspoň ten příklad je takovej. Takže najednou vlastně v té životnosti uděláte obrovský krok a to je něco, co vlastně Max Verstappen, potažmo všichni piloti, není to jenom Max, všichni to dělají. A jedete a víte, že ten prostě nějaký jakoby cíl váš je odjet
například 40 kol na hardech. Takže si nastavíte ty energie, které do toho jdou. Vidíme to i na volantu, většinou to tam ty piloti mají označené, ať už teplotně, anebo to jsou vlastně propočítané vlastně hodnoty, které vy chcete dodržovat v rámci té energie, která do toho jde, a toho se držíte. A podle toho jedete, a to je to, co vám vlastně udává svým způsobem to tempo. No a v určitý moment ke konci závodu, když se rozhodnete, že chcete přidat, tak musíte vědět, jaký to opotřebení té pneumatiky je, protože ta guma sama o sobě je ta konstrukce, ten základ, který tam je, a na ní je nabalená ta měkká směs, to, co vlastně vás v vozovkách lepí k tomu, k tomu asfaltu. No ale ve chvíli, kdy vy už to máte hodně opotřebený a ten, tam z té měkké směsi prostě už tam není takhle, ale je tam opravdu mikromálo, tak držet, respektive dostat, vygenerovat tu větší teplotu, to znamená oživit tu gumu z těch 90 stupňů zpátky na 95, už je velmi těžký. A samozřejmě je další věc, že vy to nechcete dělat po dlouhou dobu. To znamená, to je ta věc, na kterou si stěžoval Max Verstappen, že on jedete a říkáte si, dobrý, v dalším kole musím dát rychlej čas, tak třeba od poloviny kola začnete tlačit víc na ty gumy, abyste je ohřáli. Ale tady to pravděpodobně Max udělal příliš pozdě, že neodhad tu životnost té pneumatiky a vlastně propáslo to ideální okno, tím pádem první sektor vůbec neměl dobrý, protože ty gumy nebyly v tom optimálním okně na ten last shot, na to vzít z té životnosti to finále, jít trošku do toho rizika, ale bouchnout rychlý kolo, kde pravděpodobně asi Charles si to nachystal trošku lépe a zvládnul to zajet. Ale není to tak, že by najednou ta guma prostě byla zmrzlá, že by tam bylo tyho 20 stupňů. Ne, bavíme se opravdu o mikro. A tam byl i rozdíl, myslím, že pár stotin mezi ich nejrychlejšími časmi. Checo Pérez robí přesně to, co Red Bull od něho chce. Mal smolu pri pitstope, 5-sekundový trest, nebezpečné vypustenie, v tom bol absolútne nevinne, ale zároveň veľavrávny Pérezov výrok, jeden z najnenápadnejších a pre mňa najdôležitejších toho víkendu, keď po kvalifikácii povedal, že to kolo, ktoré zajazdil Max, tak na to ja som nemal. A toto veľa pilotov nahlas nepovie, možno si to niektorí aj myslia, ale fú, to je celkom drsné a vieme už teraz celkom jasne, kto v ktorej lige jazdí, ale toto Pérez, keď bude dávať, tak bude absolútne v pohode. A poďme na telenovelu, ktorou nás teda Red Bull zásobuje. Už to trvá pekných pár týždňov a pozrite sa, tá absolútna idylka pod pódium, manželia Hornerovci vedľa Adrian Newey, a pritom v zákulisí sa opäť diali diví, pretože to, čo bolo ešte pred týždňom v podstate nejaký milostný údajný trojuholník, do ktorého sa zapojil Jos Verstappen, nemáte to od nás, a Helmut Marko zrazu po kvalifikácii odišiel a že no, hrozí mi suspendácia. A zrazu Max Verstappen pred novinármi už nebol ten neutrálny, ale na plné ústa povedal, že ak odíde Helmut, tak máme problém. Je tu dôležitý. A Helmut s Dietrichom Matešicom vybudovali Red Bull Racing. Prvýkrát takto otvorene sa vyjadril na podporu svojho tútora, ktorý ho naozaj v minulosti nielen doviedol do F1, ale veľakrát ho podržal. Už je zabudnutý Verstappen éra, špeciálne 2017-18, si pamätám, v Monaku. A vtedy, keď to Max rozbil, ako Helmut Marko normálne, že bol hotový, že to už fakt, ja neviem, čo s tým chalanom. A vtedy to bol bod zlomu. No lenže odpoveď na seba nenechala dlho čakať. Helmut Marko sa stretol s Oliverom Minclafom, čo je výkonný riaditeľ Red Bullu, nápojového gigantu. To je firma, ktorá zamestnáva Helmuta Marka a je kvázi šéfom pre motorsport. A Helmut Marko chodí na návštevu do Red Bull Racing. Aby som to tak exaktne úplne vysvetlil, keď Christian Horner povie, že ja s Helmutom v podstate nemám žiaden pracovnoprávny vzťah. Ale reakcia Christiana Hornera na výroky Maxa Verstappena bola ešte zaujímavejšia. Nikto nie je väčší ako tým. A všetci zahraniční novinári to vlastne preložili tak, že na tento blaf ti neskočíme, Max. A keď chceš odísť, tak môžeš. Dokonca Horner povedal niečo v tom zmysle, že pozrite sa, 16 pilotov čaká na sedačku v našom týme. Takže opäť raz sa vytasili meče. A po veľkej cene Saudskej Arábie Max Verstappen povedal, no ale už je fajn, pretože Helmut Marko sa stretol s Minclafom, dokončí svoj minimálny kontrakt, všetci majú kontrakt. A Max Verstappen zrazu povedal, už je všetko v pohode, v týme zavládol mier. Si si istý, že nikto nebude musieť ísť z kola von v tejto hre o tróny?
Lebo Didi Matešič sa podľa mňa v hrobe obracia. To rozhodne. To rozhodně. A dalo se to očekávat, tak už konec konců jsme na to naráželi, že opravdu to nebude jednoduchý udržet takhle velký impérium po tom, co vy vytvořili to a byla to v podstatě one-man show, on nadále na to dohlížel a konkrétně F1 tým a celkově ta F1 investice byla jeho srdcovou záležitostí, takže byl na spoustě závodů, ovšem měl přehled a teď není. A samozřejmě je tam takovej ten skrytej boj o moc interně a otázka, jestli někdo bude muset vyloženě z kola ven, že to bude takovou tou násilnou cestou, anebo jestli opravdu nakonec to zůstane tak, že všechno se nechá tomu volný průběh, dokončí se vlastně ty kontrakty do konce roku, aby nebyly ty rozbroje vlastně minimálně na veřejnost úplně objektivní. A co se stane pak, to už je velká otázka, protože asi po přestupu Lewise Hamiltona do Ferrari už člověk nemůže říkat, že nikdy jako se to nestane, že by třeba i Max Verstappen se přesunul někam jinam. Popravdě nemá v tuhle chvíli vůbec žádný důvod. A pokud tyhle ty rozbroje se uklidní, je to v pohodě. Ale jedna věc je tady relativně objektivní a to, že tábor Verstappenovců se začíná oslabovat. A to je opravdu tam doktor Marko a v podstatě tato větev, která tam právě za Dietricha Matešice byla a pak je ten druhý tábor, který je přesně Christian Horner a v podstatě současný šéf, že jo, týmu. To znamená, že a všichni ostatní. A uvidíme, jak tato vlastně věc se celá vykrystalizuje, protože ty další roky, pokud tam doktor Marko nebude a pokud tam nebude taková ta ochranná ruka z vrchu pro Verstappenovce, tak to bude docela složitý. Nehovoriac o tom, že Fernando Alonso už vyslal svojho agenta Flavia Briatoreho, takže tá sedačka je svojím spôsobom predhriatá a som veľmi zvedavý, ako to vlastne celé skončí na linke Mercedes, Red Bull, Alonso, Aston Martin, lebo takisto tam sa potenciálne uvoľní ešte sedačka. 14 kontraktov končí po tejto sezóne, iba pripomínam. No a poďme ešte na jedno veľmi dôležité meno, ktoré potrebujeme dnes rozobrať a pomôžem si asi takou starou známou hláškou, ale Ricciardo, kde? To je prúser. Dve veľké ceny, dvakrát prehrať s Tsunodom v kvalifikácii, dokonca pol sekundu mu tento raz Yuki dal. Hodiny na samom konci, čo najviac vystresovalo v Red Bulle, pretože ak by prišiel safety car, tak Perez by prišiel o druhú priečku, 5-sekundový trest. Vlastne to bol jeden z mála momentov, kedy sme Ricciarda videli a pozor, to nie je o tom, že či sa Ricciardo môže dostať do týmu Red Bull Racing, ale či si vôbec udrží sedačku. Lebo marketingom a úsmevom ako to nemôžeš ťahať večne. Je to překvapující. Je to velmi překvapující minimálně z pohledu RBčka jako takového, protože to auto na první pohled vypadá, že opravdu by mělo mít velký potenciál, ale možná se tak, jak bumerang, trošku vracíme zpátky k Mercedesu. Ono sice to, co na první pohled vypadá, že bude rychlý, nemusí být rychlý. A to bohužel tady v RBčku asi v tuhle chvíli zatím potvrzují. Uvidíme, co ukážou ještě ty další závody, protože někdy se může stát, že opravdu ten potenciál v tom autu najednou najdete, odemknete ho a tomu pilotovi to najednou začne vyhovovat. Tuhle chvíli je Ricciardo naprosto ztracený, ale jakože naprosto ztracený. Ako v McLareně, najmä ten druhý rok. Což ale je velký problém, protože už v určitý moment si vlastně o vás ten pedok začne říkat, no jo, tak vidíš, tak on se nedokáže přizpůsobit prostě těm podmínkám, on prostě musí mít jenom ideální auto, pak mu to jakž tak jde. Ale ve chvíli, kdy ho nemá, tak je úplně ztracený. A konkrétně tady teda Yuki mu dává pořádně zabrat. Ty hodiny na závěr, to už musím říct, to je téměř to hraničí s amatérismem. To bylo fakt jako špatný, tam ztratil koncentrovanost na starých gumách. Jo, klouzne vám to, stává se to, ale minimálně adeptovi na jednu z nejlepších sedaček ve startovním poli se to stát nesmí. To prostě se na mě nezlobte s tolika zkušenostma. Už to prostě opravdu není v podstatě přípustný. A stalo se, no, je to průšvih a potřebuje se rychle, velmi rychle dostat. Velmi rychle. Jinak jako jestli se nedostane zpátky do normálu, tak to bude velký problém. No a to znamená, že blížíme sa pomaličky k záveru a poďme známkovať. Poďme hodnotiť od 1 do 10 výkony pilotov. No,
Opäť pripomínam, že naše hodnotenie je absolútne subjektívne. To znamená, že každá odpoveď je správna a zachytili sme aj komenty z minula a tam ste to podstrelili, ako toto sa mohlo stať. Všetko je v pohode. Všetko je v pohode, pokojne aj do komentáru, keď napíšete svoje hodnotenie a dáte k tomu argument, je to absolútne v poriadku, pozrieme si to. Ale my to... nic nezmieníme. Už sa to nahrá a bude vymalované. Takže ideme na to, 10 je najviac a čo si budeme klamať, Max Verstappen, hotovo. Druhá desiatka v sezóne. Bác. Checo Pérez, tento raz v podstate nie je veľmi čo vyčítať, takže osmička. Bylo to slušný, vlastně nic nepokazil, nic úplně tak jako nezazářil, ale druhý místo přivezl 8. Charles Leclerc, pódium, dobrá rehabilitácia, potom Bahrajne, problémy s brzdami, osmička. Možno v tej kvalifikácii sme čakali nejaké magické kolo, ale kto vie, či v tom monoposte vôbec bolo? To je to pravda, no. Vytáhnul z nej pravdepodobne maximum, ale chceme víc, proto vlastně jenom osmička, no. Oli Bearman. 9. Co? Dáme motivačnú deviatku. Ja si myslím, že na prvý krát, ja by som pustil do gatí na to, ako mal krátku prípravu. Třeba také pustil, ale to nevíš. To nevieme. Ja bych teda také pustil, ako rýchlej okruh brutálne, ale popasoval sa s tým veľmi dobře. Škoda, že nevyhrál, pak by dostal 10, ale 9 je taky dobrá. No, ale teraz pozor, ideme k Mercedesu. A Lewis Hamilton vlastne... Zase zlá kvalifikácia, v pretekoch ho síce bolo vidieť, defenzívne manévre celkom solidné, ale... No, kus dál, ale vzádu, no. Je 9. nakoniec, takže 5, no. To je jak ve škole, kdyby to byla 5, tak no, dobře, ale to je 5 z 10, tak to není tak špatný, ale ano, 5. George Russell je vyššie, tomu dajme 7 a vyzerá to tak, že má tu ruku hore zatiaľ v Mercedese. Jo. Pomerne nečakane a opäť som veľmi zvedavý, ako dlho a vôbec, či bude motivovaný Lewis Hamilton. Potiahnuť ďalej ten tým a vlastne deliť sa aj o know-how. McLareny, tam to bude teraz o niečo lepšie ako naposledy, aj keď, no... Ako pre koho? Pretože Lando Norris vlastne zvrzal štart, on tam stratil, navyše kvalifikácii prehral s Oscarom Piastrim, ten gamble na safety car nevyšiel, no čo mu dáme? 6. Protože ten start, to je vlastně věc, kterou si pokazil vyloženě sám a tam ztratil nejvíc času. To znamená, že potom zkoušet jinou alternativní strategii už samozřejmě hasíte jenom problém. To znamená, že v koneční fázi skončil na 8. místě, Piastri na 4. To je jako moc pěkný výsledek, to znamená, že za mě Norris 6, nebo za nás určitě, myslím si, že na tom shodneme, Norris 6 a Piastri 9. Devina, já si myslím, že velmi solidné. Aj keď mal tam jedno prebrzdenie cez Hamiltona, to bola taká chybička, ale kto je dokonalý, samozrejme. Poďme na Aston Martin. No, zase taký neviditeľný Fernando Alonso. No, rozdajme to tam, hoci... Ale byl rychlej. Na to, že to je Aston, myslím si, slušný 5. místo, to je podľa mňa vlastne na to čekávání. Kvalifikácia 4. Osmička. Osmička. Schválené. Ale čo s Lancom Strollom urobíme? Lebo to sme aj debatovali ešte pred nahrávaním, že... Jak na to? Ako na to, lebo debakel v kvalifikácii od tímového kolegu, to je proste, to je parník, ale po vlastnej chybe vypadnúť, tvrdá nehoda, náklady, rozhodli sme sa, že známku udelíme a bude to jednotka. Do mínusu ide, no, tak sme dali jedničku. No moc nestraš, pretože ideme k Danielovi Ricciardovi. A to sú tie naše jedničky, teda teď v opačným gardu, no. Daniel Ricciardo, jednotka, priatelia. Tak toto ďalej nepôjde. To je fakt veľmi zlé, až nepríjemné. To bolo fópa, no. Yuki Tsunoda, v podstate race bol taký, že prehral tam nejaké súboje a tým pádom bol zapíkaný vzadu. A oni nejedou, ani ty auta úplne moc nejedou. Problém je, že to musíme zohľadiť, no, v tom. Trojka. Trojka. Trojka, no. Žiadna sláva teraz ani od Yukiho. Alex Albon, pomerne neviditeľný, posťažoval sa, že však som musel sa snažiť predbiehať v zákrutách, čo nebolo ideálne. Na margo Magnusena, keď sa bavil s Hulkenbergom, tak hovorí, že ten Magnusen bránil sa, ako keby bol tvoj brat. Úplne také široké lakte. Takže poďme známkovať Alexa. Asi 6, no je to sice málo, protože na Williamsu být na 11. místě je jakoby velmi slušný, takže jedno místo od bodu, ale no, jako... No,
v tom vyvážení všech ostatních asi musím mu dát nějakou šestku. A v tej druhej polke sa to známkuje pomerne ťažko. Logan Sargeant tento raz bez prúseru prehral s týmovým kolegom, dajme peťku, trošku takú motivačnú. Alpiny. Ach jaj. Pierre Gasly tam naozaj hodnotiť nemôžeme. Nejako relevantne v kvalifikácii, no zdolal aspoň Sargeanta, ale neodštartoval problém s prevodovkou. Berte to tak, že dávame mu zdvorilostnú trojku, trojku, aby nejakú známku mu udelíme, aby nebol vlastne, nemôžeme mu dať nulu. No nebyl vlastne posledný v kvalifikácii, tak je to docela pozitívne na to, jak špatný auto má. No, pomerujeme to so Strollom, ktorý dostáva známku a potom by mu to v záverečnom zúštovaní chýbalo. Čiže Gasly trojka. No a Zauber. Ďalší nepodarený, nešťastný víkend. Bottas zablokovaný v kvalifikácii. Chow problém opäť pri pitstope. Dali sme tam dvakrát dvojku. Skončili v podstate na chvoste. A čo hovoríš na potvrdenie Audi? Že je už 100% vlastníkom Zauberu. Když už to přijde, že? Já spíš čekám, protože tady je to víceméně trápení a přesně ty matice zvyše, jak už se to teďka rozmohl tenhle ten názor, tak to je špatný. To prostě jsou věci, které by se rozhodně stávat neměly a je vidět, že i když ten tým přišel docela s inovativním monopostem, změnili nějaké věci, tak i ty elementárním nefungují nadále. Oni potřebují už začít mít pořádný vedení. Je podle mě fajn, že je to 100%. Že opravdu do toho je cítit ten commitment, to odhodlání Audi do toho skočit prostě rovnýma nohama a začít do toho šlapat. Průšvih je, ale že v tuhle chvíli jsem chtěl říct, že jim ujíždí vlak, ale on jim ujíždí spíš rychlík, protože ve chvíli, kdy vy neinvestujete a nedržíte to tempo s tou konkurencí, tak vám prostě všichni zmizej a dohnat to je v podstatě nereálný. Si krásným příkladem máme Alpin, kde prostě oni si to nechali ujet a od té doby už to nejsou schopní dohnat vůbec. A jako jestli Red Bull, Mercedes nebo Ferrari, ani jeden z nich nespí a topí do toho strašný peníze. To znamená, že se krauše na čase, ať Audi přijde a budem doufat, že z toho nebude taková malá velká katastrofa, protože tím to začíná trošku zavánět z důvodu právě ne úplně jako dobrý rychlosti Sauberu v tuhle chvíli. Ale myslím si, že obaja piloti to mají nahnuté a z těch zákulisných hlasů Audi má na zozname Sainza, Hulkenberga, Okona. Myslím, že obaja piloti z Alpine sa budou chtít odtiaľ dostať. Doufejme, to bude, že možná i Mick Schumacher. Teoreticky Mick Schumacher, áno, nemecká linka by mohla byť reálnejšia ako v Mercedese. No a na záver poďme na Haas, ako som už zo srandy povedal, mali by si rozdeliť pol bod. A v tomto prípade ohodnotíme Magnusena asi lepšie, nie, ako Hulkenberga. Bizargy, no. Aj keď skončil vzadu oficiálne mimo bodov, tak Magnusenovi sme, čo sme mu dali? 8. 8 Magnussen a Nico Hulkenberg 7. A to má jeden bod, to je vtipný. Ale jo, je to tak. Dajte nám vedieť vaše názory, čo si o tom myslíte, špeciálne o tom správaní Kevina Magnussena, pretože budeme sa tomu venovať aj v našom štúdiu pred štartom veľkej ceny Austrálie, v ktorom privítame aj niekoho z našej Ice King formulovej rodiny. A koleso šťastia by malo byť pripravené, žrebujeme jedného, ktorý si môže zobrať so sebou parťák a samozrejme outfity, merče, všetko môže byť nachystané. Ale teda vás tady je. Zapojení do žrebovania sú všetci, ktorí sa pripojili k tomuto debriefingu naživo. Už začali sme točiť v nedeľu o 11. Premiéra bude v pondelok o 8. ráno. Ak náhodou chcete byť súčasťou predpremiéry ako piloti a mechanici, môžete. Roztočme to, poďme žrebovať, chcem vidieť, chcem počuť to meno a hlavne pyžamko si treba nachystať na tú Austráliu. Pozri sa, je to... Takže tento nick, Lucika 21, prosím ťa, pošli nám e-mail ako toto Wolf. Vybavíme formality, tešíme sa na teba spolu s parťákom alebo parťáčkou na Austráliu. Tešíme sa na vás 21.4. do Hradca Králové na Ice King Tour. Vyše 1000 miest tam je, že? To bude veľké.
Predpredaj vstupeniek pre našich členov, opäť predpredaj dokonca aj so zľavou. A hlavne, když už se bavíme o tom, kdo by chtěl náhodou za náma do studia, tak nejenom, že tohle bude pravidelně v každém debriefingu, po každý velký ceně budeme losovat jednoho z vás, respektive dá se říct potom 1+1, ale i při samotný show, to znamená, že další motivace dorazit, taky budeme losovat někoho, kdo se právě do toho studia s náma ještě podívá. Takže další vlastně extra 1+1 pro vás, takže těšte se tam. Ďakujeme za každé pozitívne hodnotenie, za každý like, za každý odber. Dajte vedieť aj známym formulovým fanatikom, ktorí náhodou ešte o Ice Kingu vôbec netušia. A mimochodom, máme síce voľný víkend, ale Miro Gaži už má nachystaný čerstvučký, novúčičký Ice King Tech, takže máte sa na čo tešiť. A o 2 týždne sa vidíme a počujeme pri veľkej cene Austrálie. Majte sa krásne. Ahojte. Čau.